Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při společném vysílání studia Berlín a studia Beta a zdravím i Vladimíra, kterému taktéž přeji pěkný večer. Vladimíre, ahoj. Ahoj, taky pěkný večer, Zdeňku. A jenom pro naše posluchači upozorním, že opět telefony budou na studio Beta, to znamená, když by byly případné dotazy nebo nějaké připomínky, tak na ten studiový beťácký telefon do studia Beta 731 720 756. Takže asi takhle a to je ode mě zatím všechno a přeji našim posluchačům dobrý večer taky. Tak, děkuji Vladimíre a já se hned dostanu k dnešnímu tématu. My máme velice vzácnou příležitost si dneska pohovořit o takzvané pandemické smlouvě WHO. On to není přesný název. Ta smlouva se jmenuje, nebo oficiálně se používá zkratka WHOCA+. Takže jakmile ve vysílání uslyšíte, vážení posluchači, zkratku CA+, tak se hovoří právě o této pandemické smlouvě. A protože se blíží další zasedání WHO, kde by se měla tato pandemická smlouva již schvalovat, respektive přijímat, tak považujeme za více než tedy nezbytné, aby jsme vás seznámili s jejím obsahem. Pojďme se nejprve podívat na to pozadí, kterým argumentuje WHO vlastně, proč považuje za nutné takovouto úmluvu nebo smlouvu, ono je to v tomto kontextu stejné, v podstatě připravit a zejména proč potřebuje, aby ji všechny členské státy OSN, protože WHO spadá pod OSN, aby ji všechny tyto členské státy ratifikovaly. WHO totižto uznává, že při té takzvané pandémii onemocnění COVID-19 mezinárodní společenství totálně selhalo, a to při projevování solidarity a tedy v reakci na tu koronavirovou pandemii. Na základě toho svolalo Světové zdravotnické shromáždění už v prosinci 2021 druhé mimořádné zasedání, které bylo důležité pro naše dnešní vysílání z toho důvodu, že právě na této konferenci byla zřízena takzvaná zřízen takzvaný mezivládní vyjednávací orgán. A ten nás bude provázet taktéž tím celým obsahem. A v návaznosti tedy na výše uvedený mandát potom byl stanovený od WHO určitý postup a přístup pro jejich práci právě tady na té pandemické smlouvě. A na tom druhém zasedání se dohodli, že nástroj, tedy ta pandemická smlouva, má být právně závazná a obsahovat jak právně závazné, tak i právně nezávazné prvky. No a tam se odvolává samozřejmě WHO na další jiný dohody, ale tím se nebudeme zabývat ani zdržovat. Nicméně my přejdeme teďkon hned k tomu obsahu. Ten obsah nebudeme tady říkat celý, protože na to nemáme prostor, ale já jsem z toho vybral takové ty, řekněme, nejspekulativnější body.
To, co přede mnou leží, tak je nultý návrh pro posouzení mezivládním vyjednávacím orgánem na jeho čtvrtém zasedání. Nultý návrh tedy pandemické smlouvy a jenom připomenu nebo zdůrazním, že právě k tomuto návrhu je od členských států WHO přes 240 připomínek, takže je k této pandemické smlouvě relativně velký odpor. Ale vlastně tak jako každá smlouva WHO, tak zde začínají tím nebo argumentací, proč a z jakého důvodu je tedy nutné tu pandemickou smlouvu vlastně provést. A zajímavé jsou tady u toho dva odstavce. Odstavec 11 hovoří, že strany této WHO pandemické smlouvy, tak reflexe zkušenosti získaných z koronavirové nákazy COVID-19 a dalších ohnisek s globálním a regionálním dopadem, mimo jiné včetně HIV, virové nákazy Ebola, virové nákazy Zika, respiračního syndromu Blízkého východu a opičích neštovic, a s cílem řešit a odstranit nedostatky a zlepšit budoucí reakci. Než dám slovo Vladimírovi, tak já bych chtěl jenom tady k tomu říct, že co se týče například opičích neštovic, tak jestli si pamatujete, když většina zemí už odstoupila právě od té pandémie a potvrdila tedy ten stav jako endemii, tak přišlo WHO hned po covidu vlastně s opičími neštovicemi, na které začalo tedy taktéž, nebo se pokoušelo masivně očkovat. A proto tento bod jsem zde zahrnul, protože žádná pandemie opičích neštovic vůbec neproběhla. Vladimíre, jestli jste si slovo. Děkuju. Jestli jste si všichni týzdenku všimli, tak všechny smlouvy, které vycházejí z dílny globalizátorů, liberálních mocipánů, přesně podle agendy 2030, tak jsou velmi, ty názvy jsou velmi pozitivní. Tady o tom WHO hovořil jako o zlepšení životního, zdravotního stavu planety. Mm-hmm. Oni vždycky tak lžou a když si to rozebereme, tak zjistíme přesně to, že to je naopak. Tady v tato smlouva je velice zajímavá v jedné věci. Jednalo se o tom už několikrát, je tam přes 240 těch pozměňovacích návrhů, nebo já nevím, připomínek z různých států světa, ale ty připomínky nejsou veřejné. To znamená, že představitelé České republiky se nedozvědí skutečně, co namítají například africké země nebo země Latinské Ameriky a další země. A proč to dělají? No samozřejmě, protože jsou to informace, které by mohly vést k odmítnutí tohoto svinského nápadu. Protože tady se, Zdenku, nejedná o nic jiného než o prachy. Vem si, že my jsme museli koupit tolik vakcín za strašné miliardy proti covidu a nakonec se likvidovali za nemalé peníze, protože se to neočkovalo. Ale to není první případ. Jestli se pamatujete před nějakými lety, WHO vylítlo s prasečí chřipkou, že to je nebezpečné, že na to umírají lidi ve velkým a já nevím co ještě. Naše vláda tenkrát musela koupit ty vakcíny proti té prasečí chřipce, ale lidi, protože nemarodili, tak se nenechali očkovat. To ještě měli rozum. Tak udělali co? Řekli, že budou v povinně proti té prasečí chřipce očkovat armádu. Českou armádu. A co se nestalo? Najednou se tam ozvali ty armáďáci, ty vojáci s tím,
že se, ale ty důstojníci většinou, ty kluci ne, ty to ani nevěděli, ale ty důstojníci, že se nenechají kvůli nějaké prasečí chřipce očkovat, že nevědí, co to je, ta vakcína zač, že radši odejdou do civilu. A ona polovina důstojníků toho našeho expedičního sboru, než aby se nechala očkovat, tak by radši odešla. Tak se takto v klidu umřelo, my jsme koupili za to asi za 5 miliard korun tu vakcínu a pak se zničila. Ona se musela ničit i ta vakcína proti tomu covidu. Takže tady jde jen a jen o dvě věci. Ve veškeré téhleté snaze podle agendy 2030 jde o dvě věci. O veliké prachy a moc. Ovládání světa. Tak to jsem chtěl jenom k tomu dodat a pokračuji Zdenku s těmi daty. Mm-hmm. Ty jsi mi v podstatě nahrál teďkon na ruku, jak se říká, protože máš naprostou pravdu, že je to součástí agendy udržitelného rozvoje 2030. Já k tomu tady mám zase dva takový krátký odstavce. Signatářské státy, tedy ty státy, které to podepíšou, tak berou na vědomí vytvoření 4-stranné skupiny, a to si prosím vás dobře zapamatujte, WHO, OSN, organizace OSN pro výživu a zemědělství, Světová organizace pro zdraví zvířat a program OSN pro životní prostředí, takže tady máme zase to spojené těžce s klimatem, pro lepší řešení všech otázek souvisejících s iniciativou Jedno zdraví. Já jenom tady doplním, že ta iniciativa Jedno zdraví by po ratifikaci měla být vlastně závazným akčním plánem každé vlády, každého státu, kde by měl proto být podle této smlouvy zřízen další poradní orgán vlády, který by to vlastně koordinoval. Je to něco podobného, jako teď má například Fialova vláda různé ty poradní orgány. Můžu tady zmínit Kláru Šimáčkovou Laurenčíkovou z odboru pro lidská práva. Je to systematicky úplně stejná pozice. Jo, ale tady ty státy uznávají, že zdraví je předpokladem, výsledkem a ukazatelem sociálního, hospodářského a environmentálního rozměru udržitelného rozvoje a provádění agendy udržitelného rozvoje 2030. Takže žádná konspirace. Vladimíre, skutečně si to řekl úplně přesně, tak jak to je. Ale co chci, k čemu se chci teďkon dostat? Tak ty jsi hovořil samozřejmě o těch vakcínách a tak dále, tudíž v bodě 33 státy, nebo takhle, ta WHO je hluboce znepokojena hrubými nerovnostmi, které bránily včasnému přístupu k lékařským a dalším produktům souvisejícím s pandemí COVID-19, zejména k vakcínám, kyslíkovým zásobám, osobním ochranným prostředkům, diagnostice a terapii. Ty si to opět, Vladimíre, vlastně nakousl, protože ty hrubé nerovnosti, které se tedy týkají těm zásobám právě například těch, já tomu říkám tlamokryty, vakcíny a další tyhle ty věci, tak z téhle úmluvy nebo smlouvy, tak vyplývá povinnost nakupovat a vytvořit takové prostředí k tomu, aby ty státy prostě neustále nakupovaly nové a nové vakcíny a byly připraveny do toho investovat další a další peníze, což je tedy tím hlavním zájmem. A jako poslední bod tady z toho úvodu,
tím nepotěším chovatele domácích zvířátek a i zemědělských zvířat, protože celá tahle ta pandemická smlouva ještě navíc útočí, vysloveně útočí právě na domácí zvířata. Tady se totiž to uvádí například hned v tom úvodu v bodě 23, že tedy WHO má pochopení, že většina nově se objevujících infekčních onemocnění vzniká u zvířat, včetně volně žijících a domestikovaných, a poté se přenáší na lidi. Ty domestikované, to jsou samozřejmě domácí zvířátka, pejsci, kočičky, myši, když má někdo rád, a tak dále, a tak dále. Není to jediný článek, tam je to potom rozepsáno víc, ale proč o tom mluvím? V Německu byla zrovna převčírem jedna reportáž o tom, že se tady vlastně budou zakazovat teďkon šlechtění různých těch domácích mazlíčků. A oni to berou podle toho, co je vlastně u těch lidí nejoblíbenější a nejrozšířenější. A přišli teďkon s tím, že zakážou to chování a vlastně šlechtění, nebo jak se tomu říká, těch jezevčíků, s odůvodněním, že mají krátké nožičky. Jo. A takovýchto případů omezování chovu domácích zvířat vlastně dochází čím dál tím častěji, nebo těm zmínkám. Ono by to mohlo mít ještě jeden rozměr. Možná, že než se k tomu dostanu, Vladimíre, jestli ty by si se k těm domácím zvířatům chtěl nějak vyjádřit, protože ono to je tady zastoupen v té smlouvě hodně. Ano, ono to je totiž širší problém. Už před časem si jistě pamatujete, jak tady byla veliká akce, agenda, jak Monsanto hrozně lobovalo, aby Evropská unie zakázala prodej semen, která jsou schopná se obnovovat, to znamená plodit další semena. Aby se museli kupovat jenom ty hybridní, to znamená, že každý rok by se to muselo nakupovat. Naštěstí jim to neprošlo, Monsanto potom mělo problémy ve Spojených státech, takže to koupil německý koncert Bayern. Bayer. Ne Bayern Mnichov, ale Bayer. A ano, tam se zakazovalo pěstování, samopěstování potravin na zahrádkách. Totéž se začíná objevovat i v Evropské unii právě v souvislosti, protože to je všechno propojené s WHO a je tady jedna jediná snaha zabránit lidem na světě, aby se mohli o sebe starat sami, to znamená samovýrobu. Protože když na té vesnici má člověk králíky, slepice, nějaký to prasátko, no tak samozřejmě nepřispívá do toho světového kolotoče peněz. No tak se to bude muset zakazovat. A jak se to zakazuje nejlíp? Hitler tento zakázal zkrátka pod trestem smrti. Jo, kdo si zabil na černo prase a neodevzdal krupon a nějaký poplat, kus žádla tam museli odevzdat, tak taky chodili ti lidi za to do koncentráku. Já znám takový případ jeden u nás ve městě. Tihleti, ti to berou přes zdraví, sofistikovanějš, ale je to stejný účel, aby si lidi museli všechno koupit. Podívejte se, kolik stojí brambory, když má někdo na venkově kousek pozemku a vypěstuje si tam, já nevím, pro čtyřčlennou rodinu si tam vypěstuje 15 metráků brambor, no tak těch 15 metráků brambor nekoupí od řetězce. Takže to je tady je útok, ta směrnice, to je útok na to samozásobení potravinové. A ještě jedna věc, Zdenku, co si řekne na začátku. Ty normy budou v zákoně platné. To znamená, že když WHO nařídí, tak ty státy, které tu smlouvu podepíšou, to musí udělat a musí k tomu přijmout patřičné zákony. Jo, takže můžeme se tady klidně dočkat doby, kdy
A to už tady ta snaha byla o covidu. Pamatuješ na to, Zdenku, jak Babišovi ti poradci řekli, že se musí udělat zákon na povinné očkování. On to potom přiznal, že byl blbej, že se nechal s těma odborníkama vzvoblbnout, jo? Ale tohle to přesně k tomu směřuje. My nevíme, co nám píchnou do žil, ale budeme se muset nechat ze zákona očkovat. Proto je tak nebezpečný to do toho WHO. A jsou tam další aspekty, k kterým se ještě dostaneme. Ano, já se teď dostanu z kapitoly 2, která je tedy cíl, hlavní zásady a oblast působnosti, k odstavci číslo 8, protože ten tady poodkrývá další, řekněme, takový dost nehezký věci. Společné, ale diferencované odpovědnosti a schopnosti v oblasti prevence pandemií, připravenosti, reakce a obnovy zdravotnických systémů. Všechny státy jsou odpovědné za zdraví svých obyvatel, včetně prevence pandemií. Tam je důležitý ten výraz prevence pandemií. No, ano, ano. Připravenosti, reakce a obnovy a předchozí pandemie ukázaly, že nikdo není v bezpečí, dokud nejsou v bezpečí všichni. Vladimíre, on ten článek není celý, on je delší, ale já se u tohohle z toho zastavím. Předchozí pandemie ukázaly, že nikdo není v bezpečí, dokud nejsou v bezpečí všichni. Jsme tady u toho, že to chtějí prosadit zákonem. Jako povinnost. Jo? Jako povinnost. Aniž bychom věděli, o co jde. Oni to už snažili se udělat u toho covidu, a nepovedlo se jim to. Například vedlejší sousedi naši Slováci, ty měli proočkovanost jenom 47% lidí. 53% lidí jim zkrátka řeklo, že jim na to kašle. U nás jsme měli proočkovanost přes 60%. Já si nejsem jistý, jestli 63 nebo 64. Teďka nevím, přes 60%. Takže Slováci byli naprosto, řekl bych, odbojnější a rozumnější, než jsme byli my. Já znám lidi, kteří se hrdě hlásili, že dostali 4 včeličky a jeden z těch mých známých už tady není. A příčina úmrtí neznámá. Jo? Takže přesně to je, přesně teď citoval to, že dokud nejsou bezpečí všichni. A kdy jsou všichni bezpečí? Kdy jsou všichni ovočkovaní? Ale teďka mi vysvětlete logicky, vy, naši posluchači, ty, Zdenku, a oni, ať mi vysvětlí, jak je možný, že u neočkované populace byl výskyt koronaviru, teda COVID-19, percentuálně nižší než u těch očkovaných. Ti, kteří se nenechali očkovat, to dostávali taky. Ale ne tolik takový množství, jako ti, kteří se nechali očkovat. A znám případy, dokonce v rodině mám případ, že donutili dceru očkovat zaměstnavatel a dostala covid, že myslela, že to nepřežije. Její manžel je soukromník, zeťák, ten se očkovat nenechal a covid nedostal. A staral se o tu očkovanou dceru. Jo? Takže to mi může říkat, kdo chce, ale já to mám v rodině, tenhle ten případ. A já jsem s Jenkou stokrát přesvědčený, že kdybych byl se nechal očkovat proti covidu, tak jsem ten covid nepřežil. Já ti teď řeknu takovou zajímavou novinku a posluchačům. V Německu teď samozřejmě máme další politický skandál, kdy Robert Koch Institut, který mimochodem nepřímo řídil i tu koronavirovou politiku v České republice, protože jestli si pamatujeme, tak Česká televize, ten RKI, tam byl pořád. Babišova vláda to taky se vlastně hodně zmiňovala, ano, že akceptovali se opírá ty údaje, ano. A konec konců i ten pandemický zákon, myslím, že se to jmenovalo pandemický zákon,
tak Babišova vláda to tenkrát obšlehla od Němců i s pravopisnýma hrubkama z nějakého Google překladače. Na to do konce života nezapomenu. Ale teď RKI, tedy Robert Koch Institut, vydal dokumenty, ze kterých jasně vyplývá několik věcí. Za prvé, že všechny ty lockdowny, tlamokryty, ty další omezení, tak nebyly udělány nebo vyvolány na základě zdravotních a zdravotnických důkazů, ale že se jednalo o přímé pokyny politické, zejména z Lauterbachova ministerstva zdravotnictví. To za prvé. Ale jména, která tam figurují a která vlastně, protože to byly další, a to jsme u toho, ty takzvaný poradní orgány vládní, proto jsou tak nebezpečný, tak ty jsou samozřejmě začerněná. A teď jak část tisku, tak i hlavně teda opoziční AFD dožaduje toho, aby ty dokumenty byly zveřejněny, včetně těch zodpovědných jmen. To je první věc. Druhá věc. Prokázalo se, že větší účinnost na úmrtí obyvatel měly právě tyhle ty koronavirový nařízení než vir samotný. To přímo RKI uznává. Dále se tam píše, že ty tlamokryty, ty respirátory, tak ty neměly vůbec žádný pozitivní efekt. Nic. Prostě žádný z těch omezení nemělo pozitivní efekt. Naopak to mělo na lidi efekt negativní. A mimochodem jedním z důvodů také, proč docházelo k těm úmrtím vysokým nebo vyšším než při běžných chřipkách, byl i fakt, že lidi se prostě nedostali k doktorovi, protože existoval jenom covid a žádný jiný nemoce neexistovaly. Ano, přesně jo, tak. Takže a to je přesně ono a přesně to, o čem ty mluvíš. Takže WHO tady v té pandemické smlouvě prostě lže. Jo, zase je to postavený na lži. A Vladimíre, já tady budu pokračovat dál, protože tady je další pecka. Vzhledem k tomu, že zdraví všech lidí závisí na co nejširší spolupráci jednotlivců a států, jsou všechny smluvní strany vázány závazky WHO CA+, tedy této pandemické smlouvy. A tady se to už se potom dostáváme k financím, protože státy, které disponují větším množstvím zdrojů relevantních pro pandemie, včetně produktů souvisejících s pandemiemi a výrobních kapacit, tedy i vakcín, by měly případně nést odpovídající míru diferencované odpovědnosti s ohledem na globální pandemickou prevenci, připravenost, reakci a obnovu. A končí to tím, že v podstatě tak, jako to bylo teďkon v té smlouvě té komise pro postavení rovnosti žen, že ty vlastně rozvinutý státy mají podporovat ty státy rozvojové, jo, mají jim poskytovat rozvojovou pomoc, tak úplně to samý najdeme v té smlouvě WHO. Úplně to samý. Prostě jde tady zase o vykrádání těch státních finančních prostředků do mezinárodní organizace. Protože jestli se to do té Afriky dostane nebo nedostane, tak to o tom můžeme tak akorát spekulovat. Víme, jak fungují tyhle ty rozvojové pomoci. Každopádně poslední věc, kterou k tomu řeknu a dodám, tak teď mi to vypadlo z hlavy, a to nevadí, my se k tomu ještě dál potom dostaneme. Tak já bych rád dodal k těm rouškám. Já jsem to už říkal tehdy, když jsme to byla povinnost nosit. A všimněte si, že nejdřív stačily roušky, které jsme si šili z jakékoliv látky.
že nebyli, tak jsme si je dělali jako blbci všichni sami. No protože jsme bez nich nesměli vyjít nakoupit třeba. Ale postupem se zakázaly roušky a začali se nutit lidi, aby kupovali respirátory. Ale nikdo z těch, co to nosili jak idioti, si neuvědomil, že ty respirátory, které jsme nosívali, nebo které nás nutili nosit, já to nenosil, tak to jsou protiprachové respirátory průmyslové, prosím pěkně. To nemá s lékařstvím nic společného. Tehdy to říkala paní doktorka Peková, že to je, nebo jestli byla Leková, nevím, že to je jako když se bráníte mouše, aby nepronikla moucha pletivem na plot. Asi tak je průchodnost viru mrňavýho tou látkou. Takže to byl jenom kšeft a navíc. Zrovna včera jsem se dočetl, protože se chystá reforma školství, to se asi budu bavit s jinými, totální konec školství, myslím základního, tak tam říkali v tom materiálu, jak se negativně COVID projevil na fyzické zdatnosti dětí, protože v dlouhodobém COVIDu a v dlouhodobém nosení roušek nemohli mít pohyb, protože to neudejchali, takže se jim zhoršila fyzická kondice těm dětem příšerným způsobem. Dokonce to je škodlivé, protože my dejcháme tak, že vydechujeme sajerajty z toho těla ven. A jestli máte ten respirátor, tak to tak z toho z těch úst nevíde a zase to vydechujeme zpátky, takže si škodíme. Když se o tom ti správní doktoři to říkali. A tady oni tímhletím zákonem a teďka se dostáváme Zdenku k tomu nejdůležitějšímu, protože aby jsme si to rozebrali. Tady tím zákonem, pokud bychom tu pandemickou smlouvu podepsali, což by se stalo potom zákonem, zákonnou normou, ale bylo by to z několik těch zákonů, tak v podstatě se může vyhlásit jeden jediný člověk, a to je předseda WHO, může vyhlásit pandemii kdekoliv na světě bez ohledu na počet nemocných, protože epidemie má určitý počet na 100 000, pandemie a tak dále. Proto já tvrdím, že u COVIDu to nebyla žádná pandemie, ale byla to epidemie, stejně tak, jako jsou epidemie chřipek. Ale ten COVID byl horší, protože to bylo uměle dělaný. Umíme si představit, co to znamená. Vemu příklad. V České republice, tak ten, já nevím, jak se jmenuje ten člověk, co dělá předsedu toho, já si to tam nemáš napsaný, Zdenku, tak ten řekne v České republice, tak tam bude pandemie prasečího moru, takže tam vyhlásíme pandemii. Vůbec ho nezajímá, že tady budou dva případy z 10 milionů. On to vyhlásí a my pokud to podepíšeme, tak budeme muset přijmout ta opatření. To samé ty kraviny, jak vyhlašuje teďka s tím vybíjením slepic. Ptačí mor, nebo jak tomu říkají, ptačí chřipka. Ty slepice byly naprosto zdraví. Vlastně vás to všechno do sebe zapadá. Rozumíte, my přece nemůžeme být soběstační ani v těch vejcích. Tak se vymyslí ptačí chřipka. Vůbec nevadí, že tady nevidíte padat mrtvý ptáky na zem a všude se válet. Ne. Ptačí chřipka se většinou dostává ke slepicím. A pak se řeklo, ono se to nedodržuje, že kdo má slepice, tak je nesmí pouštět do těch výběhů, ale musí být pod střechou. Další snaha o zlikvidování domácího chovu hospodářských zvířat. A toto všechno se bude teď týkat nejenom domácích zvířat, tak, ale i těch dvounohých zvířat, a to jsme my lidi, pokud to bude přijato. Ano. Vladimíre, ty si to řekl opět naprosto přesně a já teda tady jsem si to dohledal. V kapitole 5, která nese název Koordinace spolupráce a kooperace v oblasti prevence pandemie, připravenosti reakce a obnovy zdravotnického systému, se v odstavci 2 přímo píše,
že ty signatářské státy uznávají ústřední úlohu WHO jako řídícího a koordinačního orgánu v oblasti mezinárodní zdravotní činnosti a jsou si vědomi potřeby koordinace s regionálními organizacemi, subjekty systému OSN a dalšími mezivládními organizacemi. Vyhlašuje tedy generální ředitel WHO v souladu s podmínkami stanovenými v tomto dokumentu pandemie. Takže ty jsi to řekl naprosto přesně, srozumitelně. Já jsem to jenom potvrdil tím článkem, který to takto uvádí. Takže je to naprostý převzetí vlastně zdravotnických kompetencí na WHO, protože se nepřejímá tedy jenom to vyhlašování té pandemie, ale uznává se i, že WHO má ústřední úlohu jakožto řídící a koordinační orgán v oblasti mezinárodní zdravotní činnosti. Ale ono to není ještě ně všechno. Stejně není. Tak jako NATO si diktuje, kolik musí dát ty státy peněz na zbrojení, to znamená Američanům, jo, protože my tady kupujeme naprosto zbytečně F-35, když dneska, když vysledujeme ty války dvě tam na té Gaze a na Ukrajině, tak to je přece vším válka dronů. Jo, takže my tady kupujeme za miliardy, když jsme mohli koupit za pár korun drony. Ale to je jenom, že tady WHO bude taky určovat, kolik peněz jednotlivé státy budou muset přispět těm méně ekonomicky rozvinutým zemím. Ale teďka, kde to je? Kde jsou ty země? Taková Afrika se jim tomu WHO bouří. Afrika se vůbec bouří proti Západu, protože oni řekli, že to nebudou uznávat. Ale když my jim tam budeme cpát peníze na boj proti pandemii, kterou oni tam nemají, no tak oni si je vemou. Byli by blbí, kdyby si je nevzali. A tohle to všechno bude dělat vedení WHO. Ono bude zasahovat nejenom do zdraví národa, ale i do financování zdravotnictví. A jak známo, já to říkám už 30 let, přes 30 let, že zdravotnictví je černá díra, že kdyby se tam nalilo pětkrát víc peněz, tak furt bude málo. Jo? Je to tak, no. Je to tak, Vladimíre, akorát ta Afrika, ona je to tam trošku složitější s těma penězma, protože Afričani vědí, že když jim tam přijdou peníze, nebo vyčlení se z OSN pro ně peníze, tak většinou oni z nich toho moc nemají, protože to schramstne kdo? Buď to schramstnou korporace, a je úplně jedno z jakéhokoliv odvětví, anebo to schramstnou neziskový organizace. A to je i další důvod, proč ta Afrika to vměšování, zejména OSN, prostě už nechce, nebo velká část té Afriky. Skutečně se proti OSN bouří čím dál tím více, zejména afrických států. Já vám teď přečtu z kapitoly 3, která se jmenuje Dosažení spravedlnosti v pandemické prevenci, připravenosti, reakci, obnově zdravotnických systémů pro ně a jejich prostřednictvím. Ze článku 6, který se nazývá Předvídatelný globální dodavatelský řetězec a logistická síť. Takový krátký článek o tom, co WHO požaduje nebo chce vytvořit. A vrátíme se potom zpátky k té Africe, protože to každému dojde. Podle tedy odstavce 1 strany uznávají nedostatky v připravenosti na pandemii COVID-19 a v reakci na ní se shodují na potřebě odpovídajícího spravedlivého, transparentního, robustního, agilního, účinného a rozmanitého globálního dodavatelského řetězce a logistické sítě pro prevenci pandemie, připravenost, reakci a obnovu, a článkem 2 se zřizuje globální síť WHO pro zásobování
a logistiku v případě pandemie. To znamená, že WHO si tady zřizuje globální distribuční síť, ale pozor, není to jenom o distribuci a překladiště, ale je to tady i o, kapacitách výrobních. A když jsme se bavili o té Africe, tak v podstatě, co nám z toho vyplývá, tak jako z celé agendy udržitelného rozvoje, že my, a my se k těm částkám dostaneme, protože některé jsou tady procentuálně vypsány, takže my budeme platit do WHO, aby WHO mohlo jednoduše distribuovat vakcíny a další k tomu přidružené záležitosti po celém světě. Ale ty peníze, ty půjdou podle tady toho článku, já ho celý číst nebudu, protože je to dlouhý, do firem, které jsou důvěryhodné a schopné vyrábět zejména vakcíny. A my víme, jaké to ty firmy jsou. Že to je BioNTech, Pfizer, že to je Moderna, Johnson & Johnson, samozřejmě nesmíme tady zapomenout na Billa Gatese a podobně, protože tyto mimovládní organizace, jako je ta Bill a Melinda Gates Foundation a tak dále, na to my nezapomínáme. Těm všem mají jít naše peníze. Není to o ničem jiném, než o tom, že se zase budou vykrádat finanční prostředky daňových poplatníků, aby se na nich nahamtali a nabažili tyhle ty firmy, které vydělaly obrovské peníze na té covidové pandemii. A já k tomu jenom připomenu, že sama Evropská komise uvedla, je to tak měsíc a něco dozadu, že těch 700 miliard euro té půjčky, za kterou ručí i čeští daňoví poplatníci, tak, které byly vlastně na tu postcovidovou obnovu určeny, takže ty peníze mizí. Ale že Evropská komise neví kam a Evropská komise ani neví, na co jsou vynakládány. Ale 700 miliard eur už je v tahu, takže to jenom připomínám. A toto jsou další peníze, které prostě my bychom měli, stejně tak, jako se to týkalo teďkon té smlouvy genderový, já ji budu nazývat genderovou smlouvou, tam šlo o 17 miliard. Tady to bude, já se k tomu potom dostanu. Ale jestli se k tomuhle z tomu chceš, Vladimíre, vyjádřit k tomu. Ano, já bych článku. To chtěl, to, co si tam četl, tak ono to tam, jak je to tam napsané, tak by tomu posluchači nemuseli pořádně rozumět, tak já to řeknu tak, aby tomu rozuměl každý. Tady ta povinná platba do toho WHO na tu výrobu a distribuci, tak v podstatě bude znamenat, že my budeme určitý peníze, a ne malý, posílat do ústřední banky WHO a potom oni si z toho budou vyrábět a když nám tu vakcínu potom dají, tak my si ji v plné ceně zaplatíme po druhý. O tom to je. Tady to, co si tam čet, je o tom, že my musíme přispívat na výrobu a distribuci, ale není tam ani slovo o tom, že potom by se v případě pandemie tady ta vakcína dávala bezplatně, protože už jsme si to zaplatili. Depak, to budeme platit ještě jednou a mnohem víc. Bo to je to větší svinstvo, co to WHO připravuje, protože se hovořilo, já ty tam budeš mít přesný čísla, ale oni to vůbec nejsou malý peníze. Podívejte se, kolik stály jenom ty pitomí roušky, které jsme si nakupovali z Číny a někdo si tam na tom těžce vyhamtal prachy a nakonec se zjistilo, že jsou zbytečný, protože jsme zase koupili od někoho jiného ty respirátory protiprachový. Jo. A tady to je totéž.
A my ty peníze budeme platit, i když tady žádná pandemie nebude. Ale když se vyrobí ty vakcíny proti něčemu, proti čemukoliv, třeba bude tady vakcína proti komářnímu kousnutí, tak oni nám ji sem donutějí, aby jsme ji koupili. I když tady lidi to nebudou chtít do sebe nechat píchat. Takže o tom to tady je. Vysávat peníze, dvakrát platit za jednu věc. O nic jiného to není. Tak, a teď budou mít z této smlouvy, musí mít radost i různé menší firmy, které vyrábějí například zdravotnické pomůcky, jako jsou roušky a tak dále, ale i menší farmaceutické firmy, protože za prvé, tato smlouva WHO tak nakazuje, nebo respektive zakazuje duševní vlastnictví fakticky. To znamená, že všechny know-how a všechny patenty, co se týká léčiv, tak se musí odevzdávat do WHO. A pozor, v bodě B, tady v článku 3, ne, pardon, v článku 7, v odstavci 3 v bodě B, ne, v bodě A, pardon, omlouvám se, v bodě A se píše, v době mezi pandemiemi, to znamená, když žádná pandemie, jak Vladimír teď říkal, není, se všechny strany zavazují zavést mechanismy a musí, a teď dobře poslouchejte, koordinovat, spolupracovat, usnadňovat a motivovat výrobce výrobků souvisejících s pandemií k přenosu příslušných technologií a know-how na schopné výrobce, jak je definováno níže, za vzájemně dohodnutých podmínek, a to i prostřednictvím Center pro přenos technologií a partnerství pro vývoj výrobků a řešit potřeby vývoje nových výrobků souvisejících s pandemií v krátkém časovém horizontu. To znamená, že menší firmy jsou tady hozený do kleští, protože kdo, Vladimíre, je definován jako schopný výrobce. Kdo je tady definován jako schopný výrobce? No to jsou ty staré firmy, který si tam jmenoval. Nikdo jiný se tam mezi ně nedostane. Ano. A ono navíc, ještě teď si představ, že třeba Československo, když si patřilo mezi špičkové státy, co se týče vědeckého výzkumu a výroby skutečně fungujících vakcín bez vedlejších účinků. A to se muselo zničit a zrušit, ale přesto ty různé státy si dávají granty na ten vědecký výzkum. Toto, co říká WHO, tak říká, vy si třeba vyrobíte, a teďka, že se říká pandemie, ale jaká je největší pandemie na světě? Která nemoc nejvíc kosílí? No to jsou srdeční nemoce a rakovina. Oběhové, tedy cévní oběhové nemoce a rakovina. Teď si představ, kdyby někdo vyrobil nějakou vakcínu proti rakovině, tak by za normálních okolností ta firma, ten stát vydělal majlant, protože by si to nechal patentovat. Patentovací úřad tady je asi 250 let na světě. WHO ho tímto obchází. Co říká? Každý, kdo něco vymyslí a vyrobí, tak je nám zadarmo povinen to předat, abychom ty prachy schlábli my. O tom to je. Ano, ano. Já se dostanu k článku 8, posílení regulace, protože tam je velice zajímavý odstavec 2. Každá strana vybuduje a posílí regulační kapacity a výkonnost své země pro včasné schvalování přípravků souvisejících s pandemií a v případě pandemie urychlí proces včasného schvalování
a povolování přípravků souvisejících s pandemií pro nouzové použití, včetně sdílení regulační dokumentace s ostatními institucemi. Vladimíre, co ti to připomíná? Já nechci věc prostej, Zinku. Já taky ne, musím se hodně držet. No, ono to tady už jednou bylo, jestli se pamatujete. Říkalo se tomu eugenika. A podle toho se rozdělovali lidi na ty, kteří můžou být a kteří nemůžou být. Tady to rozdělování, to, co teďka Cizinek četl, tak to v podstatě znamená, že my budeme muset přijmout logický nesmysl. Vývoj léku na pandemii. Jak vědí, pokud přijde nějaká nová pandemie, jak oni dopředu vědí, že to tady bude? Jak dlouho to budou zkoušet? Já si myslím, že tímhle tím článkem oni v podstatě zkrátili a zrušili ty dlouhodobé zkušební doby na uvedení různých léků a vakcín na trh. Já si pamatuju, že když se zkoušela vakcína proti tetanu, tak byly zkoušky 10 let. Pamatujete se, jak rychle byla udělaná vakcína proti covidu? A jak u amerického soudu musel Pfizer, ten tam byl vidět, já jsem viděl to video, jak šel naštvaný ten ředitel. Museli přiznat, že vůbec nedělali ty povinné klinické zkoušky. Že ty klinické zkoušky prováděli takzvaně za provozu. Oni to píchali do lidí a na těch lidech sledovali, co to s nima udělá. Oni to nevěděli. A tohle to zase v podstatě říká, že my musíme být připraveni na jakoukoliv pandemii a musíme kvůli tomu dělat, ale ještě ne za vlastní peníze, že jo? Ale když bychom něco opravdu vymysleli, tak si to nesmíme nechat. Ano. V dalším bodě, já už to vezmu trošku rychleji, protože se nám krátí čas, tak je tady nový závaze, nebo nový. On není úplně tak nový, ale v podstatě je to tady upřesněný, že každý stát, který podepíše tuhle tu smlouvu, tak má podporovat nestátní subjekty, vlastně ty, jak se jim říká, ty laboratoře výzkumné, což znamená pro nás daňový poplatníky opět to, že to půjde z našich kapes to financování, takže je mají podporovat, aby tam teda studovali ty viry, tedy oni to zase omlouvají tou prevencí. Tudíž nám tady krásně vyrostou, jak houby po dešti, právě různá takováto výzkumná nebo výzkumná zařízení. Ovšem, já se tady dostávám, nebo než se tady dostanu k dalšímu bodu, tak ještě jenom k tomu procesu, já se vrátím k té Africe. Proč je ta Afrika tak důležitá pro OSN ve spojení právě s Evropou? No, protože vlastně tato smlouva říká, že členské státy, ty vyspělé, tak mají podporovat i finančně ty různé firmy, které působí v Africe, tedy co vyrábějí vakcíny a tak dále, ať to zkrátím, jenomže kdo ty firmy, respektive pobočky, tam zakládá. No zase nám známí velcí giganti. Afrika je pro ně obrovský trh, do kterého mají a musí investovat evropský daňový poplatník. Je to obrovský finanční podvod. Aby se měly ty korporace dobře. Ano, my to budeme platit. A aby mohli všechno přes takové struktury jako WHO a OSN ještě ke všemu řídit. Takže, Zdenku, zeptám se tě teďka na závěr jenom, velmi důležitá otázka. Které odvětví lidské činnosti je na světě nejvíc výdělečné? Já jsem si dlouho myslel, že to je vojensko-průmyslový komplexy, jo? Tyhle, ty, ne,
Ty jsou o 30% slabší, nežli je farmaceutický průmysl. Tam je největší vejdělky a je to ještě, to jenom na závěr té první hodiny, je to ještě tím, že se až pětinásobně zvýšily ceny léků naprosto zbytečně, jenom proto, aby ty farmaceutické koncerny a jejich akcionáři měli peněz, že se v nich můžou topit. Ano. Vezmeme si jenom Endiaron. Jo? Výrobní cena je 0,0 prd, u nás se to nevyrábí, protože jsme to všechno zrušili a dneska v lékárně pořádně neseženete a na černém trhu stojí přes 600. Neskutečné. Ano. Neskutečné. Tak máme ještě 2 minutky, Vladimíre, tak já jenom v krátkosti k tomu financování, našel jsem tady ty čísla, takže podle článku 19, takzvané udržitelné a předvídatelné financování, se státy zavazují, že upřednostní a zvýší nebo zachová případně i prostřednictvím větší spolupráce mezi zdravotnickým, finančním a soukromým sektorem, domácí financování tím, že ve svých ročních rozpočtech vyčlení nejméně 5% svých běžných výdajů na zdravotnictví na prevenci pandemií. Jenom na tohleto. 5%. Toto je nějakých, já nevím, 13-14 miliard. Jo? Připravenost, reakci a obnovu zdravotnických systémů, zejména na zlepšení a udržení příslušných kapacit a tak dále. Ale pozor, v bodě D se zavazují ty státy, že v souladu se svými možnostmi vyčlení, a teď je tady jenom XX%, protože na tom se ještě nedohodli, svého hrubého domácího produktu na mezinárodní spolupráci a pomoc v oblasti prevence pandemií, připravenosti reakce a tak, zejména pro rozvojové země, a to i prostřednictvím mezinárodních organizací a stávajících a nových mechanismů. Takže to jenom, aby bylo jasné, že skutečně ten odliv peněz nucený zase v té smlouvě je. Je tak. To tam, je to tam. My budeme pokračovat po přestávce, pokud nebude dost dotazů. A teďka si dáme Zdenku Štodoňku přestávku, já tam pustím muziku a ve 8:45 zase ti předám slovo a začneme povídat o dalším, pokračovat a pak bychom průběžně vzali nějaké dotazy, ano? Skvělý. Tak jo, budu se moc těšit. Taky, 8:45, na 5 naslyšenou. Naslyšenou. Tak máme po přestávce, vážení posluchači, a já volám Studio Berlín, Zdenka Chytru. Slyšíme se, Zděndo? Studio Berlín je napříjmu. Já tě moc zdravím, Vladimíre, a zdravím i naše posluchače. Tak ještě jednou dobrý večer. A protože tady nemáme příliš mnoho dotazů, tak můžeš pokračovat v tom připraveném materiálu a pak se teprve dáme do těch otázek. Výborně. Protože já jsem si nechal do té druhé poloviny našeho vysílání článek číslo 17, který považuji z celé té smlouvy za naprosto nejnebezpečnější, a článek, který se tedy týká i přímo například Svobodného rádia a který zejména vystihuje tu naprostou totalitu, která se těmito novými úmluvami a smlouvami nám tady vnucuje. Ten článek 17 má název Posílení pandemické gramotnosti a gramotnosti v oblasti veřejného zdraví. A já ho přečtu celý, jak je. Ano, ano. Od číslo 1 říká, strany se zavazují zvýšit vědeckou gramotnost v oblasti veřejného zdraví a pandemie u obyvatelstva, jakož i přístup k informacím o pandemiích a jejich účincích a bojovat proti nepravdivým, zavádějícím, dezinformačním nebo lživým informacím, a to i prostřednictvím podpory mezinárodní spolupráce. V tomto ohledu se každá strana vyzývá, aby za A na všech příslušných úrovních a v souladu s vnitrostátními právními předpisy
podporovala a usnadňovala rozvoj a prováděla vzdělávací a osvětové programy o pandemiích a jejich účincích, a to informováním veřejnosti, sdělováním rizik a řízením infodemik prostřednictvím účinných kanálů, včetně sociálních médií. Za B. Prováděla pravidelné naslouchání a analýzu sociálních sítí. Jo, naslouchání a analýza sociálních sítí. Šmírování. Ano, ano. Zjistit výskyt a profily dezinformací, které přispívají k navrhování komunikačních strategií a sdělení pro veřejnost cílem čelit dezinformacím a falešným zprávám, a pozor, tím posílit důvěru veřejnosti. A za C, podporovat komunikaci o vědeckém, technickém a technologickém pokroku, který je důležitý pro rozvoj a provádění mezinárodních pravidel a pokynů pro prevenci pandemií, připravenost reakcí a obnovu zdravotnických systémů na základě vědeckých poznatků a důkazů. A bod číslo 2. Strany budou přispívat k výzkumu a informovat o politikách týkajících se faktorů, které brání dodržování opatření v oblasti veřejného zdraví a sociálních opatření, důvěře v očkování a jeho využívání, používání vhodných terapeutik a důvěře ve vědu a vládní instituce. A posledním bod je bod číslo 3. Strany podporují účinné a včasné hodnocení rizik na základě vědeckých poznatků a důkazů, včetně nejistoty údajů a důkazů při sdělování těchto rizik veřejnosti. Tak co na to říkáš, Vladimíre? Je to přesně to, co jsem říkal už v té první hodině o celém WHO. WHO, teda Světová zdravotnická organizace, je globalistická organizace, která dělá všechno pro to, aby tady došlo k tomu, o co usilují už řadu desetiletí a staletí, a to ovládat celý svět. Proto tady se píše i o těch dezinformacích, ale já si pamatuju, Zdenku, konkrétně, nejlepší jsou konkrétní případy. My jsme tady říkali ze začátku na Svobodném rádiu a byli jsme označováni za dezinformátory, že ten covid, ten koronavir, že byl uměle přizpůsoben a že byl tam zásah člověka. Byli jsme, no strašně moc na nás nadávali. Teďka, nevím, jestli to posluchači vědí, ale před časem proběhl ve Spojených státech soud, kde se jasně prokázalo, že virus, ten koronavirus COVID-19, byl podroben lidskému laboratornímu zásahu. To je výnos amerického soudu. Takže otázka zní, byla to dezinformace, anebo jsme říkali pravdu? Jo, paní doktorka Peková kvůli tomu stála u soudu. Na rozdíl od nás a ode mne odsouzena nebyla. Jo, protože zřejmě my jsme nebezpečnější. Takže takhle to je. Oni se dopředu se, řekl bych, zaštiťují proti každému, kdo by nechtěl sežrat jejich lži. A to šmírování, no tak to už tady máme. To je celkem jasné, snad si nemyslíš, že nejsme poslouchaní každý den. To jsme poslouchaní a vyhodnocování a já nevím, co ještě. Ale nejenom my, jenomže na rozdíl od těch některých, kteří tam opravdu říkají například, že ten a ten den vypukne válka jaderná, já nevím, co ještě, tak to my tady neříkáme takovýhle nesmyslé, ale my říkáme ověřená fakta. Jo? A samozřejmě nemáme žádný přístup do utajovaných zdrojů, takže to je všechno zveřejně přístupných zdrojů. Ale dáváme si dohromady skládačky. Takže
Já jsem říkal kdysi, že rozdíl mezi dezinformací a pravdou je půl roku a dneska tvrdím, že to je 2 měsíce. Ano, je to tak. No a Zdenku, jenom taková perlička. Ty znáš europoslance Zdechovského. Ano. Je to hrozný myslitel. On někde v nějaké televizní debatě prohlásil na otázku, aby definoval, co to je dezinformace, tak řekl, to je opak informace. To je definice, viď? To teda je definice. Tady hlavně jsou dvě zásadní věci. Tihleti takzvaní demokraté si možná neuvědomují, anebo záměrně popírají jednu nehezkou věc a jednu nehezkou vlastnost skutečné demokracie. Že v demokracii se může i lhát, protože to zaručuje právě svoboda slova a projevu. A vždycky je na těch oponentech, aby tu lež vyvrátili. Jo? Já to říkám zjednodušeně, ale principiálně. Já bych neřekl lež. Jo, já bych neřekl lež. Lež je totiž úmyslná s úmyslem poškodit. Ale tady my nemáme, nebo ti, co tady to, tak ti vyjadřují svůj názor, který nekoresponduje s většinovým názorem. Ano. Oni nechtějí uškodit, oni říkají jiný názor. Ano. A právě o tom je Listina práv a svobod, o svobodě slova, kde se jasně uvádí, že názor může být scestný, nepravdivý, ale jedná se stále jenom o názor. A máš pravdu tím, že ti, kdo by to měli vyvrátit, důkazy a fakty, ale tady se to dělá v tomhletom světě, globalizovaném, tak se to dělá tak, že se ti, kteří mají jiné názory, takže se ostrakizují, soudí, zavírají a dělá se jim vše možné příkoří. Jenom proto, že mají jiný názor. Já jsem to takto uvedl přehnaně z toho důvodu, aby řekněme, jako to principiálně... Jasně, mi to bylo... Ale je to přesně tak, jak... pardon, tak jak ty to říkáš, protože co nám říkal ten článek 7? On říká v podstatě, že že se musí zavést naprosto tvrdá, nekompromisní cenzura, a to nejenom, která se týká nebo k zabránění šíření tedy nějakých nepravdivých informací, ale za účelem, aby veřejnost měla důvěru ve stát a ve vládu, jo, v politiku, to jsou přece naprosto totalitní praktiky, to je prostě to je prostě ještě horší snad jak za komunismu, jo. No je. A v tom je nebezpečí týhletý a nejen týhletý smlouvy, protože takovýhle články obsahují i jiný mezinárodní smlouvy. No ano, nedávno jsme se o tom Zinku bavili, imigrační pakt. Ano, ano, tam naprosto to bylo sami. Přesně to též tam bylo, oni to cpou všude, protože oni vědí, že je spousta lidí, kteří nevěří, že to myslí dobře, protože oni to nemyslí dobře. A oni potřebují ty myslící lidi umlčet. Proč myslí, že se zase dělá teďka další reorganizace základního školství? Já jsem si to četl poměrně pozorně a opravdu oni zase je to zaobalené do krásných slov, ale v podstatě je to, my nebudeme učit tak, jak jsme byli zvyklí, protože proč bychom učili děti nějakou násobilku, když si můžou, každý má mobil a mají tam kalkulačku. Ano. Jo,
to dáš další. Jo, a to přesně takový lidi oni potřebují. A ti, kteří se vymykají, kteří mají vlastní mozek, vlastní myšlení, vlastní analytické myšlení, tak ty se musí umlčovat. Ano. Protože on malý plamínek někdy zažehne veliký požár. Tak oni i ty malý plamínky chtějí umlčet. Ano. Je to přesně tak, jak ty to, jak to říkáš opět, a ona nám to potvrdila ve vysílání i paní učitelka Míša Kubátová, se kterou jsem měl rozhovor. A ono je to ještě horší, protože samozřejmě pedagogové, učitelé, ředitelé škol, tak měli v tom, jak a podle jakých materiálů vyučují na školách volnou ruku. A to teďkon chtějí právě taky změnit a v podstatě opět chce tady vláda určovat, co se vyučovat má, co se vyučovat nemá. Nesmí. A hlavně podle, ano, smí, nesmí, tak, lépe řečeno, ano, ale hlavně podle kterých výukových materiálů, jo, a to je zase věc, prostě, která je dost, jako, dost zasahující, protože ne všichni učitelé prostě souhlasí s tím, aby se buď to překrucovala historie na školách a vyučovali se tak děti, jiní zase nesouhlasí s tím, aby se tam vyučoval gender a LGBT a podobný nesmysly. Takže, právě tohleto by měl tenhleten nějaká nová zákonná norma nebo tyhle ty změny právě upřesnit a mělo by se jet podle toho, co chce systém. Jo? Přesně tak. A nejvíc, Zdenku, nejvíc jim vadí dějepis. Ano. On už přeci, jestli se pamatuješ, tak ředitel Bisky Koudelka tehdy se montoval do školství a dokonce tam vypsali v té zprávě Bisky, které témata by se vůbec neměly na školách učit. Mm-hmm. Jo, za prvé teda na to nemají kompetence, za druhý na to, jim do toho vůbec nic není. No ale dneska ten Beck, on se jmenuje Beck, ten minister školství, tak on sám počítá s tím, že tato reorganizace nebo novela, nebo jak to nazveme, takže může způsobit bouři ve zborovnách. Protože ti, máme dva druhy učitelů. Jedni, kteří jsou poslušní a v podstatě rezignovali a dělají to, co se jim nařídí, a někteří, které tyhle ty nesmysly uráží a ty se budou bouřit. No a zároveň tam v té diskuzi jsem si přečetl, že už dneska se to děje, že učitelé, které mají děti rádi nebo rádi, protože jim říkají trošičku jinak nebo říkají jim trochu víc, než by měli, tak ty jsou v podstatě vyštváváni ze škol. Ano. Oni potřebujou populaci blbců, nemyslících blbců. Jo? Takže já budu muset o tom školství se s někým pobavit taky, ale je to něco příšerného, co jsem si tam přečetl. A s tím zdravotnictvím je to taky takové, protože naše zdravotnictví, já bych řekl, že kolabuje. Nejenom v České republice. Jo. Ano. Ta další věc, vem si jenom, Zdenku, mě to teda zarazilo. Já jsem si přečetl článek na novinkách, že nějaká paní chtěla dát svý dceři rovnátka, a oni tomu říkají neviditelná rovnátka, jo, já nevím, co to je, ale ten, který řekl, ano, ono to stojí 100 tisíc. Já vím, no, ty jsou drahý strašně. To je neskutečný. Normální amalgámový plomby, které se tady dělali staletí, tak ty se teďka zrušují, dělají se ty drahý, no, protože se na tom nevydělávalo. Jo. A to je zajímavý, Vladimíre, promiň, mě nedávno dělali tady v Berlíně plombu a oni mi dali vybrat, jestli chci, jak říkáš, tu amalgánovou, anebo jestli chci
jako v barvě toho svýho zubu. No. A obě dvě, ne, ta amalgánová byla zadarmo a za tu v barvě toho mýho zubu, tak tam jsem měl nějaký příplatek, ale jako, já nevím, jestli 20 euro, nebo prostě, jako bylo to hodně, jako dalo se to, jo? Nebylo to vůbec, ano. přehnaný. No, ale s tím rozdílem, že já tady v Německu platím teda na zdravotním pojištění měsíčně skoro 500 euro, jo? Takže ono, i tohleto hraje velkou roli. Jo, ale i teď se to zhoršilo. Představ si, já jsem byl v lékárně a na prášky na předpis, tak na ty, co vždycky proplácela pojišťovna, tak já jsem najednou dostal zelený vypsaný papír. No a zelený vypsaný papír znamená, že sice to je jako potvrzení, že ti to lékař předepisuje, ale musíš platit plnou cenu. A takhle je to s drtivou většinou léků už tady. U nás taky. No, takže jako šílený. No. Tak jdeme na dotazy, nějaké ty přišly, takže když tak se potom vrátím zase k debatě. Určitě. Dobrý večer, vážení, omlouvám se za odbočku. Chtěla bych se zeptat pana Chytry, jestli je v Berlíně černý kašel. U nás to tu není. Píše paní Milena a já teď, ale nevím, je z Německa, ale nevím odkud. Chtěla bych posluchačům doporučit dokument francouzský třídílný film Die Slaven, otroci. Tam se dovíte, proč jsme tací, jakcí jsme. Žili jsme až u Berlína. Chtěla jsem se pana Chyty zeptat, jestli byl v Berlíně muzeu, kde jsou ještě vystaveny naše chatrče. Moc všechny zdraví Milena. A ještě dovětek, nejméně očkovaných jsou v Rumunsku a mají nejmenší úmrtnost. Afričani, které se měla kolem sebe, když byli pozitivní na koronu, neměli žádné symptomy a nebo jen slabý průběh. Zajímavé, nemyslíte? Ten film doporučení tak je na YouTube, píše paní Milena. Dobře. Co ten černý kašel? Tak co se týče černého kašle, tak tady žádný zprávy nejsou, nikdo tady nic nerozebírá, takže předpokládám, že tady s černým kašlem problémy nejsou v Berlíně. Jinak zdravím paní Milenu. Ten druhý dotaz, nebo ta druhá... Jestli jsi byl v Berlíně, v muzeu. Jo. V Berlíně černý kašel není. Potom, co se týče toho filmu Die Sklaven, tak já se na něj podívám. A co se týče toho muzea, tak já tady znám jenom Muzeum Insel, to jsou starověký záležitosti, jinak o žádném muzeu s chatrčema českýma nevím, takže to netuším. Ale budu reagovat na ten poslední dovětek. Ano, ono totiž i v té Africe bylo celkem naočkováno něco mezi 9, maximálně 11% populace. A žádná masová úmrtnost na celém africkém kontinentu se v důsledku covidu prostě nekonala. Takže, a to se nebavíme o zemi, to se bavíme o celém kontinentu. Ano. Ano, takže to já věřím paní Mileně, protože ono to na ně působilo a zase tady máme okamžitě ty konspirační teorie, že to bylo vytvořený ten virus právě na to, aby vyničil slovanský genom a já nevím, co ještě. Co blbosti. Jo, já to považuji taky za kraviny, tohleto. Zkrátka, podívej se, oni třeba ti černoši mají jiný imunitní systém než my, takže ten koronavirus, ten covid je tak nesložil jako nás, ale podívej se na druhou stranu, jak masově vymírali američtí indiáni na obyčejnou chřipku, na kterou nebyli zvyklí, že jo? Takže ono to záleží na tom genomu toho té rasy. Abych tak řekl, jo. Tak mám tady ještě jeden dotaz, tak ho přečtu.
Dobrý večer, nemáte zprávy, jak se k tomu všemu staví Ruská federace? Když probíhal ten falešný covid, tak se do toho, od toho distancovali Pepa z Ostravy. No, Zdenku, nevíš o tom něco? No, vlastně na tohle tu otázku si odpověděl ty, když si řekl nebo uvedl, že ty připomínky jsou neveřejný. Jo? Takže my nevíme, jak se k tomu jaká země staví. My jenom víme, že je tam přes 240 prostě připomínek, který se musí odstranit tak, nebo vyřešit tak, aby ta smlouva pandemická byla přijata. Protože ta musí být přijata naštěstí samozřejmě jako jednomyslně. Jo? Což je teda jediný štěstí. Ale já nesouhlasím s tím, že Rusko na covidovou tuhle stu nenajelo. Rusko na to najelo taky. Taky, protože, ano. Ano. Vyvinuli Sputnik. Taky roušky. Mhm. Vyvinuli přeci Sputnik, tu vakcínu. Ano. Ano. A nosili tam roušky taky. Já viděl videa z Moskvy, nosili tam taky roušky. Jo, takže oni se na to najeli taky. Faktem je, že ten covid, já jsem četl potom v jiných světadílech, a ten covid fungoval většinou na kontinentech s bílým obyvatelstvem. To je zajímavý, člověče. Hodně jo. Toho bylo v Austrálii, ale mezi těmi domorodými tam těch počet úmrtí byl minimální. Hmm. Jo. Takže nevím, ale jsem zdalek od toho, abych tvrdil, že to bylo na vybíjení nějaké rasy nebo národa, to ne. Tak máme tady telefon, Zinku. Dobře. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, zdravím vás oba, vážení pánové, a chtěla bych taky ještě ke covidu říct takovou svoji zkušenost. Já jsem takovou diskuzi s jedním kamarádem, on tomu teda strašně věří, jo, byl z toho taky vyplašený, má v sobě 3 injekce a já jsem se ho zeptala, myslí, jestli takový Novak Djokovic má na to, aby si držel špičkového lékaře. Jo, on si to samozřejmě. Tak jsem říká, no a nemyslíš, že kdyby to bylo pro jeho zdraví, že by mu prostě to očkování doporučil a aby mohl na turnaje a to. A víte, co on mi na to řekl? Nevím. Novak Djokovic se nenechal očkovat kvůli tomu, aby se zviditelnil. A já říkám, no, ten se tam nepotřebuje zviditelnit. Protože on neměl na to, na ten turnaj, jestli to byl Australian Open. Ano, on tam nebyl vpuštěný a navíc, když tam přijel, tak ho zatkli. Já si ano. To pamatuju. A on mi řekl, že prostě neměl na to, tak aby nebyl aby neprohrál, tak radši. No tak to já už nemám prostě sílu s takovejma názorama bojovat, to už je, já nevím. A přitom to není jako hloupej člověk, jo, jinak je rozumnej, ale tohle co vám řekne, no tak co na to? Víte, ono, všichni potentáti nikdy jasně neřekli, že se nechali očkovat. Já jsem sice viděl fotografii, jak se Babiš nechává očkovat tehdy, ale my nevíme, co mu tam píchli. Oni mu tam mohli píchnout B12, že jo? Přesně tak. A teď, co je zajímavé, vemte si jenom, co umírá mladých lidí. Hodně teďka těch známých, jo? Nemluvím o těch neznámých, o těch se nedovíme. Ano. Ale co umírá tolik mladých lidí? Teďka nedávno sportovců, umělců, ano. To je podivné. A já jsem někdy četl, že, ale my taky na mainstreamu, že v době po covidové se úmrtnost zvýšila asi o 20%. Ale tam to nebylo v souvislosti s covidem nebo následky očkování, jenom statistický údaj, jo. No, helejte, já vám můžu říct jednu věc. Já jsem se nenechal očkovat, nenechal bych se očkovat, i kdyby to bylo ze zákona, to bych se radši nechal zavřít. Ano.
Moje teta, bylo tenkrát 92 let, chytla ho dvakrát. Jednou byli někde na pohřbu, si to dovezli a jednou to přitáhl pravnuk její z tábora. Ano. Očkovaná samozřejmě nebyla, protože zase neteř její, ta to hodně taky sleduje, tak to její bratr zase, jestli se babičce něco stane, jo, a takhle, tak ji máš na svědomí. A to je právník, prosím, jo. Tak ta teta to dvakrát prodělala bez očkování, je tady pořád. A ten právník, ano, ten se nechal očkovat, já nevím, kolik mu je Pavlovi, je mu asi 45. Já jsem ho od té doby teda neviděla, ale říkala jeho maminka, slezly mu všechny vlasy, potom mu teda začaly růst, ale úplně šedivý, takovej ježek, šedivej. Jeho kamarád, jeho spolužák ho nepoznal, když ho potkal a Boža mu říkala, ten vypadá jak starý dědek, jo? A teda naštěstí přiznal, že to má z toho očkování, protože on žádný problémy do té doby zdravotní neměl. Ano, jo? Ano. Nebyl důvod, aby tohle, no. Takže takhle. Tak no. Jo, díky a moc. Jo, mějte se. Mějte se hezky a děkuju, naschledanou. Naschledanou. Mějte se naslyšenou. Tak děku. Já bych jenom k té paní, jak hovořila, o tom právníkovi, že mu zešedivěly ty vlasy, tak já tohleto slýchávám, si představte, skutečně dost často, že lidem, co jsou očkovaní, tak oni říkají, že jim skutečně vypadávají vlasy celý chuchvalce a že jako rychleji, jako kdyby stárly. Jo? Takže to není jediný případ, který teď tady paní zmínila, ale já jsem se s tím setkal už několikrát, jako přímo. Já takže taky. Je to. Já taky a dokonce se tvrdilo, že ten COVID, zapříčinuje padání vlasů. Já teda jsem to nezaregistroval. Já mám sice bílý fousíl, já si je teda holím nebo stříhám na milimetr, jo. Ale když mi povyrostou, tak jsou úplně bílí, ale vlasy mám hnědý a největší sranda je, že mi někdy lidi říkají, že si je barvím, jo, já tady to tak nesnáším, já to mám od přírody takhle. Jo, ale taky jsem neměl Pfizera, to teda neměl. No, mám tady další. Ale paní zmínila, že tohle se děje lidem po tom očkování. Ano, jo, po na tom očkování, vlastně těch vakcín. Ano. Jo, takže tak. Jo, takhle tam není. My naši paní Milena píše, tam není Skláven, tam je Sláven jako Slovaní. Jo, Sláven, já jsem myslel, protože jim zmínila otroci. No právě, já jsem taky tam čet Skláven, nerozumíš, jo, tam bylo Sláven, no, takže Slovaní, děkuji. No, paní Mileno, tak to vás může, bude možná zajímat, jak skončím ten můj cyklus, ten seriál Národní obrození a buditelé, tak se budu zabývat, ale hodně podrobně Slovany. Hodně podrobně. Mám nastudováno, mám tady už štos papíru a materiálů, protože na tom pracuju souběžně a takže po Slovanech budu mít velký cyklus. Tak Zdenku, prosím tebe, další dotazy tady nejsou. Takže já tady mám, jestli dovolíš, ještě dvě takové poznámky k té pandemické smlouvě, jo? Protože, jak se říká, to nejlepší si člověk nechává nakonec. Tak jestli teda dovolíš... No, proč bych dovolil, to je tvůj pořad. Jo. Je tady kapitola 8, která se jmenuje... Závěrečná ustanovení a v ní článek 25 s titulem Výhrady. Tak, aby bylo všem jasný, jak je tahleta pandemická smlouva demokratická, tak bod číslo, nebo člán, ten odstavec číslo 1 přímo říká, že k tomuto WHO CA+, jenom dodávám, že CA+, je zkrátka pro tu pandemickou smlouvu, nelze činit žádné výhrady ani výjimky,
pokud to výslovně nepovolují jiné články tohoto WHO, CA+, tedy pandemického zákona. Takže v podstatě po ratifikaci té pandemické smlouvy už není možnost, aby někdo si kladl nějaké výjimky a nebo nedej bože, aby si vůbec dovolil přijít s nějakými výhradami, s nějakou kritikou. To je prostě úplně strašný. No, takže to je k těm výhradám a úplně největší bomba nakonec. Asi se inspirovali v Evropské komise, protože tato smlouva se dá vypovědět, ale pozor, tuto smlouvu lze vypovědět s tím, že ten výstupní proces trvá 2 roky. Jasně. Takže zaháčkovací ten, kdo to podepíše, tak si to zjistí. Já doufám, že to musí schválit parlament a oni mají u nás v parlamentu mají 108, takže já se strašně bojím, že ta, protože tenhle ten parlament a tahle vláda dělá všechno proti českým lidem, jo? Ano. To jsou euroobčani, ty dělají pro Evropskou unii, nikoliv pro český národ a pro českou vlast, pro českou zemi, tak se obávám, že to přijmou a bude to tady teda velmi veselé. Co mě nejvíc Zdenku, ale dokáže nazvednout ze židle, je, že jeden člověk rozhodne, kde pandemie je a kde není. Ano. Jo. Ano. To je... přesně tak. A to na základě právě sběru, protože o tom se tam taky hodně píše, toho sběru samozřejmě dat a pozor i soukromých dat lidí, který je centrálně vlastně uložen přímo u WHO. Jo? To je další prostě taková hodně sporná záležitost a jim to dává obrovské možnosti opět vlastně k tomu řízení. Jo? Jinak Vladimíre a vážení posluchači, jak jsem říkal, tak WHO spadá, je to organizace spadající pod OSN. A ta pandemická smlouva WHO není jedinou smlouvou, kde se tlačí ze strany OSN na její ratifikaci. To znamená na to, aby byla právně závazná a vymahatelná. OSN nyní tlačí na to, aby byly ratifikovány i další předešlé smlouvy a úmluvy, které už jsou, řekněme, třeba delší dobu v platnosti. A právě, my jsme se o tom bavili minule, včetně těch takzvaných opčních dodatků. Já jsem si zjistil, co to ty opční dodatky jsou. A vzhledem k tomu, že ty mezinárodní smlouvy a úmluvy OSN byly vždycky vytvářeny tak, aby je mohly provádět jednotlivé státy na základě svých potřeb a možností, tak byly dělaný nebo vytvořený, řekněme, jako flexibilně. Jo? Kdežto ty opční doložky, tak ty už ty smlouvy a úmluvy vlastně upřesňují. Je to něco jako takový prováděcí zákon. Jo? Něco jako prováděcí manuál. Zákon. Ano. A tam v tom je ten zakopaný pes a v tom jsou ty problémy. Protože co dělá poslední roky a desetiletí OSN, WHO a další Rada Evropy u nás, i Evropská unie. Největší problém těchto z těch mezinárodních smluv je ten, že tyhle ty velké mezinárodní organizace
je redefinují. Oni v podstatě mění definice nejenom, řekněme, pojmů, ale oni mění definice i celých článků a celých těch a vůbec celého, řekněme, i toho obsahu významově. Takže to je velice nebezpečný a bohužel tohleto se děje v tichosti a nikdo si toho moc nevšímá, jo? Což je zásadní problém, protože pokud oni redefinují, já to teďkon, protože jsem to studoval u těch, řekněme, lidskoprávních úmluv, tak pokud oni redefinují nebo změní definici rodina, mateřství, manželství a těhle z těch věcí, tak těm smlouvám, kde jsou tyto pojmy obsaženy, úplně změní vlastně jejich význam. Už to nejsou ty smlouvy, jako to byly smlouvy před 20 lety. Jo? Ty smlouvy už mají dneska úplně jiný význam. Proto je důležité je studovat a zejména k ním, tedy i tyhle ty různé doložky a různé ty opční protokoly a další věci, protože dneska už je to úplně jiný a úplně jinde. A proto jim procházejí potom takovýhle věci jako pandemická smlouva WHO. Tak jenom to jsem k tomu chtěl dodat. No, protože oni totiž to, zatím jsou korporace samozřejmě a různý jejich přísluhovači z Deep State, ale zatímco smlouva před těmi 20, 30, 40 lety byla, že se smluvily dvě strany na něčem výhodného, tak tohleto je spíš direktiva. Ano. Tohleto je nařízení. Ty to tady podepiš a poslouchej, drž hubu a plať. Ale tady nám napsal ještě Pepa, soustavit, jak to myslel, tak já to přečtu ještě jednou. Pane Kapale, já vím, že na tu vlnu Rusy taky najeli, ale jak jste říkal, budou uznány jenom vakcíny schválených výrobců. Bude schválen výrobce Sputniku? Určitě ne, není globalistický. Jsem moc zvědavý, jestli by se tím pak Rusko řídilo nebo půjdou svojí cestou proti cestě, píše Pepa. Tak Sputnik určitě nebude. Už on nebyl totiž uznán nikdy, ano. Ten Sputnik, protože ten byl z Ruska a všechno, co je z Ruska, tak je špatný. A to za prvé, za druhé. Rusové totiž mají, oni jsou v té radě OSN a mají právo veta. A jak vidíme ze současnosti, tak Rusko si moc nenechá líbit nějaké omezující smlouvy, dohody, které by omezovaly jejich pravomoci vlastní. Zkrátka Putin není zvyklý poslouchat. Takže já se domnívám, ale je to můj osobní názor, pane Pepo, já Zdenku potom ještě řekneš ty svůj názor, že oni se tím řídit nebudou, si myslím. A přesně tak, jak se napsal v závěru, pane Pepo, půjdou si vlastní cestou. Tak jako většinu své existence v novodobých dějinách, která počítám od začátku 19. nebo 20. století, si vždycky šlo ruské impérium vlastní cestou, která pokaždé nekorespondovala s ostatní Evropou a světem. Ano. Je to přesně tak a hlavně my se sice tady bavíme o globalistech a globalismu, ale globalismus už fakticky skončil, protože svět se opět rozdělil. Obchodně, my to vidíme na těch sankcích, hlavně tomu pomohly ty sankce proti Rusku a ze strany Evropské unie a dalších tedy těch západních struktur, svět už je rozdělený. A já pochybuju o tom, že by právě i z toho důvodu na nějaké tyhle ty direktivy Rusko přistupovalo. Já k tomu jenom ještě doplním jednu věc. OSN nikdy v minulosti nemělo žádnou rozhodovací pravomoc. Nikdy. OSN mělo vždycky pravomoc pouze doporučovací. A tím, že teď tlačí na ratifikace smluv a úmluv,
tak v podstatě přichází, jak správně řekl Vladimír, do té role direktivní. To znamená, ona se staví do podobné pozice, jako je Evropská unie, respektive Evropská komise, jo, což je velice nebezpečný. Tak já ještě dodám k tomu globálnímu světu. Mm-hmm. Tady existují dva globální nebo globalistické směry. Euroatlantický a euroazijský. Válka na Ukrajině je střetem euroatlantického globalizačního uskupení proti euroazijskému globalizačnímu uskupení. Protože tyto dva bloky, oni jsou to státy a státníci, kteří o tu globalizaci usilují. Ne, že ne, ale každý jde jinou cestou. A právě já to považuji, a říkal to i profesor politologie Oskar Krejčí, že ta válka na Ukrajině je střetem dvou globalizačních uskupení. Euroatlantický proti euroazijské. Ale ona se personifikovala na to, že tam válčí Rusko se Spojenými státy. A nejhorší na tom je, že ani jeden nemůže prohrát. Protože pokud by prohrál, tak se rozpadne a bude tam chaos. A to, kdyby prohráli Spojené státy, tak jako ve Vietnamu nebo v Afganistánu, tak tady s tím Ruskem by to bylo mnohem a mnohem horší. A kdyby prohrálo Rusko, tak přestane existovat. Tak by ho rozkradli tak, jako rozkradli nás. Takže já to tam vůbec nevidím dobře, ale tvrdím, že to jsou právě ten boj mezi dvěma křídly globalistických nebo globálních mocností uskupení. O to je to horší. Ano. Protože dneska ten svět už je zdenku tak globalizovaný, že to jinak nejde. Jo, vem si, že kdybychom my teďka přestali, proč berou od Číny Američani a nadávají na ní, chtějí s ní válčit pomalu, protože se bez ní neobejdou. Ano. Já jsem šel pro nějaké léky a takový mi dávala ten lék a já říkám, proč se to jmenuje jinak. No ten je z Číny a vyráběli jsme ho tady na ředění krve, jo. A vyráběli jsme si ho tady léky sami. Teď se to no protože oni to mají lacinější, u nás to není lacinější, ale víc ty distributoři vydělávají, že jo? No, takže ten svět globalizovaný je a už jiný nebude. Teď se jedná o to, že jeden ten směr chce toho druhého zničit, nebo koho ovládá, zničí, rozbombarduje Jugoslávii. No a takový ten druhý, třeba Čína, tam, když chce ovládnout střední Afriku, no tak tam nainvestuje ohromný peníze, udělá tam výrobní prostředky, zaměstnává lidi, dává jim slušný peníze a ty lidi pro ty Číňany rádi pracují a mají rádi. Protože se mají tak, jako se nikdy neměli. A to je ten rozdíl. Jedna strana to všechno rozbombarduje a ta druhá tam postaví fabriky. Je to přesně tak. Přesně tak. A to je i ten důvod, proč ta Afrika se víceméně teďkon proti tomu západu už jako obrací. Tam jsou snad dva státy zděnku, které jsou ještě proamerický, Liberie a ještě jeden. Ale jinak, to si nepamatuju, ale Liberie je. A jinak ty státy tam jsou pro BRICSové a pro východní, jo. Ty nejsou pro západní, ale pro východní, protože říkají, že ze západu přišlo jenom okrádání a z východu přichází investice. Takže. No, já tomu věřím, protože jsem taky to slyšel od zástupců afrických států v tom New Yorku sám. No. Přesně tak. Takže s Jenkou přetahujeme. A. Takže ono to vždycky uteče jako voda s tebou. Je to dobrý, já mám rád pohřeli s tebou. Byl jsi skvěle připravený, děkuju. No a je to tvůj pořad, zakončí si ho. Jo, dobře. Vladimíre, já děkuji tobě, že jsi nám na tenhle ten pátek udělal čas na to vysílání, protože tohle téma je opravdu velice důležitý.
Já se budu určitě těšit na další, doufám, že brzký vysílání společný s tebou. A mě nezbývá teda, než se rozloučit s našimi posluchači a popřát jim pěkný zbytek dnešního večera a pěkný víkend, Vladimíre, a samozřejmě pěkný víkend přeju i tobě. Takže já samozřejmě přeju to tež našim posluchačům, tobě taky. Já jako každý teďka víkend, co je Soňa s Martinem v těch lázních, tak já ho mám cestovní, protože já ráno jedu do Hodonína a odpoledne se vracím a ona to je pěkná štrapáce, jo, takže to už tam jedu po třetí a ještě tam pojedu dvakrát. Jo, jednou tam pojedu ještě, když tam budu, a pak pojedu pro ně. Takže neděli má být krásně, takže to si tady užiju na zahradě asi. Si tam sednu a vezmu si nějakou knížku a odpočinu si v klídku. Tak jo, Zdenku, díky moc a ať se ti práce daří a hlavně zdravíčko. Taky děkuju a přeju tobě, Vladimíre, hodně zdraví. No, tak jo, děkuju, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to bylo od nás ze studia Beta a ze studia Berlín všechno. My si poslechneme Jarka Nohavicu a Pravdu a lež, protože jsme o tom teďka hovořili a my se uslyšíme až v neděli zase. Dobrou noc.